masakr, že ta původní silnice vedla tady tudy. Takhle. Tady ta roura byla zahrabaná pod ní a ta voda to prostě všechno odnesla pryč. Tak tady vedle postavili tenhle ten most. A ta původní trasa TBR-319 je tady v tom údolí. A tady si myslím, že budeme zase úzký. Tady budeme zase potřeba prkna, protože sice jsou nějaký jako takový pokusy. Tohle vypadá dobře. Ještě tohle. No, to se mám zjet. Podle mě to tadyhle, nebo to chcete to dělat jako na etapy? Abyste to udělal najednou, radši pořádně. Na Trabanta vám to starčí. Na Malucha? Tak to tam pohoď. Na Malucha musíš. Tak to tam dej pro jistotu, tadyhle sem. A jde to jedno, dej to sem prostě pro jistotu. Tak já to takhle přejdu a pak to přiděláme pro Malucha, ne? Ale tady to končí. Ještě. Stop. Dobrý, a jeď do mě. A to je stačí. Hele, dobrý, tady je to úplně v pohodě. Ještě trochu. A do prdele. Jsme jeli levejma kolama po prkna a tady chybí. A vás to všechny uneslo a nás už to neuneslo. Vypadá, že jsme se ani nechytli ramenem. Ale dobrý no. Prostě tady chybí to prkno no. Ani Trabant není dost lehký na takovýhle vegát. No a jsme si hodili wafle. Jsme je nevezme zbytečně. A když tak na to koukám, tak si říkám, že je fakt veliký štěstí. No. Že to neruplo těch prken víc a že jste neslítli dolů. Že to fakt málo nechybělo. Zvrátci! Takže tu by nám Trabant spadl. To by byla dobrá teda, ale díra. To je chyba lepší, žeby nebylo desky, kdo vidíš, že je z deska, ale nie. Ale z tej desky, dám. Že tomu se říká nemít kliku. My ji zatím pořád máme. Ten most byl dobrý.